Jdeme ozdobit stromeček. Hej, ty ticho buď. Jak se to vypíná? Co ty tady? Já jsem přišel pozdravit diváky. Dejte mi odběr, díky, nedávajte čau. Nedávajte mu nic. Já jsem se už zamotala, nevím, kde mu tomu je konec tady tomu. Co to je? Holky tady pokročily, v uklidu pokročily. Toto to má koule, neznamená, že to není holka. Svitýlka jakž tak tam jsou naházený. Pojď si vybrat nějakou ozdobu a ozdobíme stromeček, ale nějakou krásnou. Ne, Arianka první. Tuhle. Tak. Ale nějak rozumně, prosím. A hezkou. Zatím to zelený stvoření vypadá takhle. Tak se ti kdo ví, si troufají pozvat mě na poslední chvíli. Vidíte, jak to krásně všechno máme? Taková je to představa, realita. Ale jo. Jo, je to hezký. Je to moc krásný. Tam ten je hezčí. Je, protože jednobarevně. A tady už ho nechvítí? Jo, tak co říkáš na stromek? A proto tam chybí ty červený dárky. To pak přibydou postupně. Stromeček máme ozdobený a jdeme zabalit pár dárků, co už mám objednaný, co mi přišly. Jdeme se podívat, co jsem objednala Tarimu. Je to takhle obrovitánský balíček, by mě zajímalo. Jestli se tipnete, co tam je, co jsem mu objednala. Já vám to neřeknu, schválně napíšte do komentáře, co to může být a uvidíte to, až to budeme rozbalovat. Tak, pak vám ukážu mý skvělý balící papíry. Au, tenhle ten jste už viděli. No, ten se mi strašně líbí, ale je strašně nějaký trhající. A tady spadnu. Rychle, ať stihneme pohádku. A komu tím prospějete, co? Teď vám ukážu, co jsem objednala pro mámku. Mám tady elektrovou krabičku. Jsou tam krémíky a různé věci, co potřebuje. Tak, pro babičku. Mám tady ohřívací deku, protože to chvilku odjede na Ukrajinu a sami víte, jaká je tam situace. Plyn ne vždycky je levnej. Tohle, já si myslím, že to je úplně ideální. Prostě zapneš, ohřeješ se, lehneš, spíš, automaticky se to vypíná. Vemu červenou, jak znám Tareho, bude mít větší radost červený barvy. Malinkatý kousek, budu tam muset něco vymyslet. Rozhodla jsem se, že to musím zabalit, dokud to tady nenajde, protože ten rad šmejdí a všechno vyhazuje a nemám to kam schovávat. Takže to musím zabalit a hodit to pod stromeček, napsat na to Tare a říct, ať se to nerozpaluje. Tak, máme tady tu velkou bedinku, co jsem vám říkala pro Tareho. Tak se jdem podívat, jak to tady vypadá. Tak, patrně. A takhle. Takhle to vypadá. Máme tady takovýhle dopisek. To není ajerkoňak, slečno, to je pití pro chlapy. Víte vy vůbec, jak se to pije? Máme tady pro Arianku malování na kamínky. Vanu pro Mimčo a starší velkou segru. Takhle to vypadá. A samozřejmě máme balík, balící papír vánoční s princeznama, se sáňkama nějaký a nesmí chybět Elza. Pište dolů do komentářů, jakou máte vánoční večeři, mě by to zajímalo, protože my máme vždycky bramborový salát, nějaký masko upečený, tenhle rok masko nebudeme mít upečený, budeme mít jenom řízky, jednohubky, chlebičky a tak. Řekli jsme se, že tenhle rok se nebudeme přijídat a uděláme to jenom takový rodinný posezení a rozbalíme se dárečky. Takže vám jdu ukázat, jak to zatím připravuju. Jediné, co jsem stihla, je uklidit. Nějak tak uklidit, protože to nemá cenu uklízet, když zase bude bordel. Arianka má svoji vánoční jízdu na kole. Tamhle máme taky ubrus. Není to vyžehlený, nekoukejte na to, já to nestíhám. Prostě stejně to bude polité špinavý. Dám připravovat chlebičky. Jo, Arianka si zabalila sama dárek. Každopádně já si jdu zatím hrát a projíždět.
Dobře. Ježíšek se vzpomněl, že ještě má zabalený všechny dárky a když dítě spí, tak dobaluje poslední kousky. No. Tady jsme museli rozbourat sváteční stůl, protože nemáme zabalený poslední dárky. Tak. Jo, ty jsi krásná. Já jdu dodělat. Vám to ukážu, co dělám. Tady mám škvárkou pomazanku, jednou hubky, hezky to nazdobím, dáme to tam, zbytek přinese moje rodiče, nebo moje máma a tady ho máma. A já mám dnešní dárek k Vánocům. Zlomil se mi nehet. No nic, no. Připravený, jdeme, máme kapra, nemáme kapra, jdeme se dát panáka za šťastný a veselý Vánoce. Bude. Tady, ty jsi kde? Jo, já jsem hezký, čau. Ještě zatím, zatím. Zatím, jo. Kde je Ježíšek? Kde je? Les oknem? Kde? Aby se podívat, třeba byl venku. A já tam nebyl. Byl tam? Tak to znamení, že můžeš rozbalovat dárky, ne? Ty můžeš rozbalovat dárky, to není fér. Počkej, ty tady nevíš, co to je? Hele, on ještě nepřijde. Tak můžeš už. Už zazvonil na poslední. To je tvoje? Počkej. Jak už rozbalovat první, co vidí. Tady je tvoje. Trhej. Zajímá, co to bude. Co to bude? Ariánko, všimla si, jako vědecký papír byl na té krabičce. Jo, papír mě zajímá. Co je? Prý? K ně. Je to no, kuchyni. Oba ty pro popelku, ale ty neseš popelka. Ne, nejsem ty. Trošku velký. Zlomíš mi je. Další darek Ranka dostala nějakou knížičku takovouhle. The password you have entered is incorrect. No nemáš správný heslo. Zkus 000. Tady jsou napsané přece heslo. Tak můžeš psát, můžeš tam dělat úkoly, to je takový denníček. Můžeš se tam stěžovat na mamu a na tátu. Co tam píše? No tady to máš napsaný. Co to naučíme ještě? A co tam? Já! A co to je, co to je? Já to vím! Co to je? Balanc! Ještě po. Ještě! Ty to zkus. Tata se přejedl. Tata se zkusit. Ajka. Jura, ne? No, Jura je střízlivý, Ajko, běž pryč. Střízlivý Jura je nebezpečný. Střízlivý Jura je. No. Arianka bude nosit dárky, budeš nosit dárečky všem. A bude i číst? A pojď, ukáž, co tam je. Tady je Ari. Čtyři. Ukáž, co tam je. Ježišku. Trhej. Tata pomůže? Co ty víš, třeba to je táta. Krásný. Na Ajko, daj do krabičky. A mohli bychom vzít nějaký z toho mamitele. Kde to tolik? Wow. Jsem na koni. Máma Aňa má ponožky. Na Jurovi. A pod tím s dvěma moje napsaný slovně. Počkej, nejsou to kapesníky?
Kecáš! Kámo, dostal jsi někdy takovej dárek? To je nejlepší dárek, co jsem měl. On dostal kapesník! Ty máš dáč? Já úplně vím na co. Nemáš dáč? Tomu, že nemám holku, že jo? Já mám výmu vlastně, děkuju. Teď dáme... Komu, co dáme? Děkuju, to je baseballka. Škrabka na auto! Konečně mám svůj vlastní škrabku zkušku! Ona se dá roztáhnout! Teleskop! Cože! To je nového džihupera! Wow! Stáňo, dobře ty! To je praktický! Počkej! Pro dědu Tulika! Ale opatrně, jo? A to by chtělo ale i sníh? A co je tam to je? Jo, tak byl já jsem se těšila, že je sníh, že to použiješ a on zmizel, no. Já jsem zaspal. Bude. Tati? Co to ale bude, až to bude? Je, já vím, co to je. Zásoba vodky. To je volna chod v práci. Na zimu. To je na 2 týdny do práce. A boha. 1, 2, 4. To je. Ananas. Krásný, hezký, zabavný. Do očí. Co z toho vznikne? Beruška. Je to beruška, ukáž? Ještě není. Tady máš panenku beruška. Na, vem. A daj to tátovi. Ty bláho. Je to těžký. To je škrabka. To hezký papír, ty se z toho ani nepřečet, co tam všechno je. Kdo čte papír? Já, koukej, od Ježíška, co to bude. Tak to asi bude. Rychle, ať stihneme pohádku. Jo, no tak můžeš rychle. Fotověci. To znamená zase něco do práce. Nějaký stativ. Ne, já mám radost, protože tam to funguje. Co to je? To je nový světlo. Nová technologie kulatého světla. Když to není kulatý. No právě. Nová verze. Můžeš se s tím hýbat, kam chceš. OK. Tak hezky, děkuji. Oni zač? Tady už postavil. Jak to se spadlo? To tam nebude držet. Ono to samo. A další svetřík. Krásný. Jste porazně. Ejčka. Takhle velké. A co tam máš ještě? A penízky tam máš. Penízky jedli. Jedli penízky. To je správna zlatokopka. Jedli penízky. Pojďme to na začátek představit teda, co to přesně je. Audi A6, C6, allroadu, 3 litr nafta. Co? pojď dál. Tak pro mě? Jo. Tak jo. Jo, to už já jsem nějaký pocit měla stejně, že tady skončíš, takže. Dobrý. Dobře, co jsi mi dostal? Já nebudu smrdět. No. Děkuju. Stáňo, děkuji. Ty jsi věděla, že mám To je kreativní.
a užitečný. Jo, jo. A teď jsme s Romanem pili. Počkej, ale teď tam 24 jegrů. 24. To se nikdy nedostal. Měsíc vyber si. Jako vážně? Jako vážně. A to se takhle nakládí a leží. Dali ješ! Já vím, co to je, tak. A vypadá. Jdeme to dát Taremu. To jsou ponožky, jasný ponožky. Kámo, to je bedra. To je hodně kapesníků. To je to auto, ne? Tohle je hodně pěkný, to si natočí. Tonic water, tohle je jenom voda k toniku, takže tu bude i tonic. Gin, myslíš? Jo, gin samozřejmě. A tohle je... O, oh, tmavý rum. Tohle je... Oho. Ty vole, stínový rum tmavý. Ty vole, stínový rum. Takže rum. Ne, to nedělejte! Přestaňte! Ne, to ne! Co to děláte? Spálila jste jídlo, stín a rum? Ano, rum je pryč. A proč je rum pryč? Za prvé, protože je to hříšný nápoj, který i ctihodné muže proměňuje v ničemi. Nejsem lakoma. Baileys, wow. Uděláme party. Dáme party. To je nějaká vánoční. Balíček pro Stáničku, dám to rozbalit. Pro Stáňu. Malikej. Dobrý, já už to mám. Tašku dárku a hádej, tak kdo to nedostal, až je takhle malý vajíca to nemáme. Tuhle tašku dárku Ježíšek nechal mému bráchovi Ženěvi, protože byl v práci, nechápu, ale byl v práci, takže jdeme k rodičům, k mým mámě, popřát mu veselé Vánoce a dát mu dárečky od Ježíška. Ale mě dneska nekoukajte, vypadám hrozně. Taková neúcta Ježíška. Pojď sem, kam jdeš. Ty jsi první člověk, co určíká od tašky dárku. No jaký jsi? Tenhle. No tak daj to, Ženě. Že? Jo, tebe? No jo, jo, jasný. Jasný. Čepice. Čepice? Co to má? Jordan. Ty ho dobře ty skoupila. Čeda. Je, růžový, to je dobrý. Je, yeah. Jako, i to, já můžu dělat salátu, a je banánový. Mají banánový, mají borfový a tyto. Růžka, co už růží, božka aspoň. Jo, je, že je těžký. Opatrně, opatrně, co tam je, ukáž, jak to vypadá. A dobrá krabička, mi se líbí ty krabičky vždycky. O, oh, hezky to voní. Co to je? Vás náhodou. Ajka včera šla spínka dřív, takže dárky od Ježíška rozbaluje ještě dneska. Co to je? Hustá! Naši kombinéza, hustý! To je hustá. Zapni si ji. Jo. Je, ale... Musíme vyrazit okamžitě na lyže. Holky, jedem? Koukujeme. Trhám. Co to je? Rukavy! Elzovi rukavice! Wow! Ale ty jsou překrásný. Elzovi rukavice! Wow! Co to je? Gumičky. Gumičky. No, pane. Ty. Je to
Koučky. Přeju všechno nejlepší do nového roku a taky se uvidíme na Terrycampu. Náš merch tady můžete nakoupit na enjoythemoment.cz a mějte se hezky, nestrácejte ty nové položky, co jste dostali pod stromeček a muah!